děláš? Nechtěla bys být na tanečním parketu? Třeba za 42 sekund? Jen tu čekám na záchod. Tlachat. Hele, kdyby všichni z diskošky skončili na opuštěném ostrově, kdo by se stal náčelníkem? Já myslím, že tamhle ten. Já bych sázel na toho dlouhána. Protože by dosáhnul na kokosáky? Když mluvíme o dlouhánech. Tohle jsou mý tři bratři a já jsem... Byla jsi zrůda! Jo. To znám, já mám zase mateřský znamínko, který pořád schovávám. Znamínko? Ne, nic nemám, já... Proč jsem ti to říkal? Ne, kámo, teď mi ho musíš ukázat. Ukaž. Souhvězdí velký vůz? Tak proto pořád nosíš tu kšiltovku. A já myslela, že jsi úchylnej, nebo co? Jo, tak to jsme z Rudy oba. Počkáš tu? Jasen. Hele, co se tu flákáš? Číslo 10 zabavuje Suse už 15 minut. Za chvíli ho ten puntík přestane bavit. Nikdy! Nebudete tomu věřit, kluci. Náhodou jsem do Vendy narazil a pěkně si povídáme. To je fajn, ale plán je plán. Máme ti ho připomenout? Pěkně postupovat. Je. Podívejte se na to jinak. Hele, možná, že už žádný plán nepotřebujem. Možná bych si s ním mohl povídat jako normální kluk. Teda, že se nestydíš. Když se nechceš držet plánu, tak bys možná neměl být dipper, co tančí s Vendy. Na jo, tom něco má pravda. Kluci, počkat. Řekli jsme si, že si nepůjdem po krku. A všichni jsme věděli, že lžeme.